Čus, vítám tě u nového videa. Před 4 rokama zhruba jsem se poznal s Goblou. To je za mě jedna z velkých polských ikon, co se týká driftu a japonské kultury. A on mě 4 roky, než je přemlouval, vždycky mi tak jako nabízá, jdem do Japonska driftovat. Letos jsem se rozhodl, že pojedu, to už víte. A právě teď sedíme na tribunách Minami, které je bohužel je zasypané hlínou, protože to má pronajaté Toyota Gazoo Racing, ale ten feel toho, že tady vůbec jsme, je neskutečný. A já jsem tu měl jezdit s Goblovým autem, protože on vlastně jako auta pronajímá. A tak jsme seděli a bavili jsme se. No a já jsem si řekl, že udělám velký životní krok, který už teď vím, že mi obrátil život o 3 miliony otoček a musel jsem kvůli tomu prodat sice 2 auta, o kterých byste nevěděli a asi není ani podstatné, abych říkal Emko, ne. Prostě jsem prodal 2 auta, které měly být jako projekty, které jsme pro vás měli točit, ale řekl jsem si, že je fajn mít auta v Česku, ale možná bude lepší mít i auto v Japonsku. A proto bych ti chtěl představit moji novou driftkáru v Japonsku. To auto pro mě má velký význam, protože já jsem to nevěděl, protože jsem do toho nebyl tak ponořený, ale Gobla mě do toho dostal. Na Ebisu je tým, jediný tým driftový, který tu je, a ten se jmenuje Team Orange. Mají i takové krásné rukavice. A jsou to takové ikony tady Ebisu. Měli jednoho jezdce. Lukas, to je strašný variant. Ale ty za to můžeš. Moja vina, no. Ale dobrá vina. Dobrá. To je můj tata, japonský tata. On je evropský, ale je to japonský tata. A tohle auto měl jeden jezdec, který jezdil právě pod týmem Orange. Já to nevím, já jsem upřímně ho neznal, protože jsem do toho se dostal prostě až teďka, co se týká Ebisu a tady těch věcí. Ale přibyl obrovská ikona a velká star tady na Ebisu a i v Japonsku. Tady na Minami s tím autem přijezdil extrémní pekla a před 10 lety zemřel na rakovinu. Jeho rodina chtěla to auto prodat, tak ho prodali tady do Power Vehicles, to jsou taková garáž tady, to jsme si ukazovali ve videu vlastně. To auto 10 let nejezdilo, jenom ho projížděli sem tam, takže já jsem byl úplně v háji z toho, že jsem jel po Ebisu a všichni na mě ukazovali prstem nahoru. Já jsem měl s tím autem úplně jiné plány, ale zjistil jsem, že to vlastně to auto na počest zůstane takové, jaké je. Nebude se neměnit nic a nebudu vám lhát, že jsem volal Nelči a bečel jsem strašně dlouho. A rozhodl jsem se, že část svého života budu směřovat i tady do Japonska, protože se toho dost změnilo za ten týden. 6 dnů. A překroutil jsem život o moc. A tak to je. Já vám to auto tak jenom zběžně ukážu. Já jsem, upřímně tady to funguje tak, že já ani pořádně nevím, co v tom autě je, protože vy si ho prostě koupíte, nemůžete ho ani projet. A prostě si ho koupíte. Odeska tady koupil taky auto, ukážem se v tomhle videu, to bude takový jako double. A Odeska si koupil taky auto, zaplatil ho přes internet a viděl ho až dneska vlastně. Vy nevíte, jestli to auto funguje, nebo jak funguje, co tam je špatně, co tam není špatně, prostě buď zaplat peníze, vem si klíče a jeď, anebo prostě nemáš auto. Jsou tu nějaké věci, co musíme dodělat, ale jsou to maličkosti, jako chladič oleje, tlak oleje, teplota oleje. Jsou to podstatné věci, ale na to, aby jsme se jenom lehce svezli, to nevadí. Už je to všechno objednané. A já bych určitě strašně rád i potom jedno video věnoval přímo jemu. Zjistíme nějakou jeho historii a všechny tady ty věci, protože mě to strašně moc zajímá. A možná to bude znít divně, ale možná v tom autě asi trochu cítím. Ne, že si prdnu, ale že ho tam prostě cítím. Takže tak, když si vlastně pustíte videa Team Orange, vlastně poslední, tak před 10 lety bylo poslední video, kdy to auto jezdilo. A je to husté.
Takže tak, co se týká specky a věcí, já vám to všechno řeknu, ale já to nevím v tuhle chvíli, protože jsme k tomu dostali úplně mikrosoupisku věcí. Jediné, co vám můžu říct, tady se nepoužívá hydra, tady je jenom klasická ručka s batnem. Žádné žorčí v ty nic tady neřeší takového. Musíte mít tady montovaný rám, sedačku, pásy. A jen, já jsem to auto viděl a prostě jsem věděl, že to je ono, protože oni poslali víc jako. Jedno bylo extrémně drahé, to stalo úplně nesmysl, že? A pak bylo jedno takové, co jsem musel dodělat a pak bylo tohle. Já jsem ani pořádně nevěděl, o co jde, ale víte, jak to mám s těma autama, že prostě se to propojí. A mně se to propojilo a řekl jsem si, že chci prostě tohle. Musel jsem kvůli tomu prodat nějaké auta, ale řekl jsem si, že to prostě hecnu. A to je asi všechno, co vám teďka řeknu, ukážu vám ještě motor. To vám říct můžu, protože to je jedna z věcí, kterou vím. Co vím, je tam nějaká brutální spojka, zjistíme o tom víc, já to fakt nemám žádné informace, já se omluvám, ale strašně jsem vám to chtěl říct. Ale jak tomu autu moc nevím zatím. Ale motor vypadá takhle. Všechno jsou to originální díly, je to postavené tak, aby to bylo pro a fungovalo to. Je tam 500 koní naladěných. Vůbec nevím, jak to jede. Ještě jsem to pořádně neprojel. Půjdeme se projet spolu. Poprvé, když to budeme točit, tak půjdeme spolu. Já jsem jenom dojel vlastně na benzínku, natankovali jsme a jeli jsme sem. My vám teďka pustíme ještě video, které jsem točil vlastně s ředitelem toho obchodu, který to má. A on sám říkal o tom autě spoustu zajímavých věcí. Takže... This car have crazy history. You can tell me the history of this car? So it used to be Hoshino-san, who's okay. Like one of the OG drifters in Japan. Okay. And he owned a body shop, I think, down in Guma. Okay. All his cars, I think, were the similar orange color or a similar theme, and they often done the big X events. Okay. And it was the boss's car, he used to drive it. Then it was sold to one of the other team members, and there's lots of videos about Minami and stuff like that. It's the same, always the same car. Cool. So yeah, it's a pretty recognizable car. And the guy that used to own it and built it was super popular. Hoshino-san. Yeah? So yeah, he was a really nice guy. Had a big, huge group, used to drift with them, all cool girls and mad events what down the in Minami. Hell? So yeah, yeah, it's pretty famous. People recognize it. Yeah? Yeah. Yeah. Okay. I remember it from when I first came here. Yeah? Yeah, yeah, yeah. Okay. No painting? No, exactly the same. It's been sitting outside. The guy hadn't been using it for a long time and offered it for us to buy it, and we bought it and just done all the usual maintenance stuff and changed suspension and alignment. Okay. Modernized a lot of stuff just to make it more easy to drive. But yeah, it's the same soul, same car. Cool. And how long time the car stay here? We've only just bought it maybe 2 months ago. 2 months? Yeah. And you tell me the car don't drift 10 years? Yeah, I don't think, maybe used it once or twice in maybe 8, 9, 10 years. Yeah, it was in the guy's garden and there was loads of stuff around it. And like, yeah? Yeah, kind of rescued it, you know. It's, oh my God. He's happy. I already posted pictures of it and the old owner was, oh, it looks cool. He was happy. Yeah. You sent to Gobla the documents with photo? Yeah. And I've seen this car and I thought, yes, this one. Yeah, it's a cool car. It deserves to be driven. And this one you send me. Yeah, right. Yeah. But it's like a standard car, complete crazy drift car. Yeah. So it just depends. And this one is totally stock. It'll be like intercooler coilovers, but not all fully drift modified. Thank you. Have fun, man. Thank you very much. Good. Cheers, dude. Vítejte v Japonsku, vítejte na Ebisu. Tady je moje nové auto. A vy se máte na co těšit, protože sem budeme lítat. Rozhodl jsem se s Goblou, že uděláme i soutěž, nevím kdy. Ale uděláme soutěž, jeden z vás pojede s náma do Japonska, tady na Ebisu a do Tokia. A nebude platit letenku, nebude platit ubytování. A my ho vezmeme sebou. Ještě nevím, kdy to uděláme, jak to uděláme, ale uděláme to. A určitě vám z Japonska teďka nahrajem minimálně 2, 3, 4 videa s tímhle autem. A řekneme vám o něm víc. Každopádně, jak jsem slíbil, tak nekoupil jsem si auto jenom já, ale koupil si ho Odessa. Takže jdeme se na to podívat. Shimano! Víte, kdo to je? To je Odessa. To je Kutas z Polska. To je chlopak od Pandy. Pandu určitě všichni znáte. Šimánko, Panda! Šimánko! I tady ti dva lidi můžou za to, že jsem tady vůbec. Šimánko. Odeska, no. Jak nám pojebalo hlavy? Strašně. Strašně to je spojebané. Odessa si koupil auto a já si říkám, to je blbost si kupovat auto. No i přijeli jsme tu a stalo se. 2 hodiny.
Dvě godiny ti zajelo. No, nejba tak. Ale moje auto všichni viděli. No. Budeme se bavit česko-polsky, tomu rozumíte. Mko vám tu dají titulky. Titulky to se nazývá? Titulky. Subtitles. Subtitles, okej. Okay. Subtitles. Ale odeska. Pojď nám říct, co jsi to koupil? Já vlastně nevím dokonce. Já jsem říkal to samé. Že já nevím, co tam je. Já vím, že to jede, má to 500 koní a to je všechno. Tak. To tak funguje, že v Japonsku? Tak, no v čem no musíš koupit, ne? Ty jsi poslal cash i nevěděl jsi o autě nic. Nic. Ty jsi jenom koupil auto. Tak. I oni ti řekli, že dělá. Tak. I dělá. I dělá? Dělá, jo? Dělá, no. Takže tady to tak funguje, že vlastně vy se zaregistrujete na takém portálu, že? Tak. A potom vlastně pošlete peníze a oni vám nepošlou nic. Musíš přijít zobáčit, či to auto je. Tak. Tak, no. Já jsem mu taky nemohl projet. Pošli no. Cash i vem si klíče. No. Tak to je. Dobré, a co to je teda? To je z tego, co vědomo, Kresta. Kresta. Kresta, no, to nie je JZX, alebo to je JZX, ale to je Kresta, nie? Ona má inną tą dupę. Okej. Okay. Ona jest inna, nie, ta dupa? No i ten motor to jest to, tak samo jak u ciebie, nie? 1JZ? Okej. Okay. Nie, ty masz 2JZ. Czy 1JZ? Jedna. Tak, i to jest chyba stok generalnie. Stok, oni... Fajnie, ale działa, ale zapierdala, zajebiście, także... A to auto, tu kupił jakiś chłopak? Tak, z Australii. Z Australii? Tak, i ja te auto... Ja posłałem pieniądze do Australii i on przekazał do Japonii, że te auto mają dać mi. Okej. Okay. A on tu był jenom jedną? No. On się zbudował to auto? Tak, on to z tego co mi mówili, to on to auto kupił, podrobił trochę, żeby było lepsze i pojeździł raz i sprzedał je, nie? No, że może mu nie spasowało, nie? Po prostu, że nie ten, okay. Ale no... Tak. Ale ty si ho kupił za dobrze. No dobrze, bardzo dobrze. W sumie no to też jest bardzo dobrze kupione, nie? No chyba tak. Chyba tak. No. Chyba tak. No. Każdopádně tady všichni jezdí takovéhle auta, Kresty, Chasery, protože je to přeženu, ale Chaser je tu tak jak S36, E46. Tak, tak, no. A hlavně důležité je, že S chassis, to znamená Silvie, mají měkké karoserie. A jak tu najebeš do něčeho, tak to je kaput. Tak, tak, tak. No Goblan mówił, že one są bardzo miękkie. Te chassis wszystkie są miękkie, tak. I one się nie dają najebisu, nie? A że te auta dupę mają miękką, ale przód to jest czołg. Okej. Okay. I jest super, że jest długie, podle mnie, tak, że z tym tak. Se bude ładnie jeździć. Tak, one nie jest takie nerwowe, nie? Tak, tak. No, podobno jak oni tam jeżdżą na tych innych torach, to wolą te S13, S14, S15, bo są krótsze i bardziej nerwowe, nie? Mhm. A te tory tam są naprawdę takie wąskie też, nie? Okej. Okay. No i jaki to jest setup? Co tu aspoň jest tak zhruba? Z tego co widzicie. Tak, jest roll cage normalnie, okay. Ale tak praktycznie tak jak wszędzie, nie? Czyli skręcany, nie jest spawany, jasne. Bo praktycznie wszystkie są skręcane, nie? Okay. No i fajnie, bo są od razu dwa kubły, czyli można jeździć z drugą osobą, okay. Bo trzeba, nie? Żeby jeździć na Ebisu z kimś, to każdy musi mieć kubeł. Jasne. No, to i tak to jest stok, no hydroapy nie ma. To jest zajmowe, że hydroapy tu nie są, że? Nie, nie ma w ogóle hydro. Wobec? To nie, jest... znaczy są ludzie, którzy mają hydro, ale tak się powinno jeździć. Okay. Tak mi powiedział Gobla i tak jeździ i ja okay. Mu ufam. A Gobla jest nasz tata. Tak. Gobla powiedział, że tak ma być i tak jest i tak tyle. Je tam Apexy jednotka, radio, budziki. Tak, radio jest i tu, ale nie wiem czy to widziałeś, kurwa ty. To się nie otwiera, czy nie? Ale to jest tak. Tak. Subwoofer, głośnik, tuba. Ty będziesz jeździć i kukać na filmiki. Ale wiesz jaki jest problem? Poczekaj, pokażę ci. Musicie podejść tamto nagrać z tamtej strony. Odpalam auto, nie? No. To jest to rice problem. Tak. I poczekaj, one on it. I co teraz? I poczekaj, i ty si tu, to jest na boost? Podobno tak, no, że możesz sobie sterować boostem, ale nie wiem, nie... To by... Pełna pizda, 100%, kurwa. Ty si miał 100%? Cały czas. Ale to chyba działa, to, nie wiem do końca jak to działa, ale Paku mi mówił, że na przykład jak masz jeden bar, to jak skręcisz na przykład... Na 80 to okay. Będzie 0,8. No tak. To może sobie zmniejszyć, tak. Nie? A je to, na, to jest naladzone na 100% boost? Ja to kręciłem na 100%, bo nie wiem czy tak ma być, ale... No nie wiem, kurwa, nie znam się na tym, nie? To jest sranda, że oni wam o tym aucie nie rzekną nic. Nie wiem, patrz, to jest to, ja nie wiem co to jest, kurwa. Tu jakieś... Apexy jednotka. Tak, ale tu jest jakiś on-off, nie wiem co to jest za on-off. Tu też jest jakiś, kurwa, ten, wiesz o co chodzi? Taki pstryczek. No, ty tu masz super wiec, jak my się bawili o chladzeniu pneumatyk. Mm-hmm. Tak ty tu máš, že ti to zastříkává pneumatiky. Tak, vlastně podobno je, no. To je super, protože vy dojedete a zachladíte si ty pneumatiky a oni vám díl vydrží. No. To je super, to je super. No i tyle, i nevím, co dále s tím. Ale jest, ale patř, jest, ale... pojď nám ukázat ještě silník. OK. No, Nevíme nic. Nic, ne silník.
To je motor prostě. Tak. I tu je ten olikulér? I to ten... podobno tryská vodou na to. Ooo, to je zajebiste. No nie wiem, ale chyba tak. A to jest w ogóle fajne, bo to wygląda jak ten. Do picia wody, a to jest... Na okna. Na okna. No ja jsem objednal ten, bo ja ho nemám. No, no. Ja jsem objednal i přijde. Ja budu muset jezdit za tím normálně. A spokojně, no. Tak. A to je super. No chyba super, ale nie wiem jak to włączyć. No co to chodzi? Nie mam pojęcia jak to włączyć. A tak to tu chodzi do Japonii. Tak. Bo chodzi o to, żeby jeździć. Tak ja jsem říkal Goblovi, že proč si nedáš auta trošku dokupě. Není čas. Na Ebisu není čas. Tu se jezdí. Takže určitě vám natočíme ještě nějaké videa tady na Ebisu, než pojedeme. Zjistíme, co ty auta trošku umí, bo to zatím nevíme. No tak, no. Chyba tak. Ale dělají, no. Dělají, jezdí, je dobře, ne? No tak. No. I tu je zrobený servis? Tak. Bo tam byl tež zrobený servis. Tak, je servis, všechno. Je no, świeże tutaj i olej jest wymieniony, nie? Super. Super. To sprawdziliśmy, bateria nadawana. Okej. Okay. Akumulator jest okej. Okay. Budeme jezdit. Takže díky, že jste se na tohle video dokoukali. Pokud chcete Odesu, sledujte tady. Odesa CNC. Mhm. I Odesa je footbokem pro rider. A já jsem Odesa CNC pro rider. A já jsem jediný pro rider. Tak, a ty máš věcí než jednego? Pro ridera? Než mě? Ne, já mám ridery. I ty jsi pro rider. Aha, či jestem jediný. Nejbližte, to tak musí být polsko-česká kolaborace. My tady na tripu máme takovou hlášku česko-polská kooperace. Prostě v Polsku se jezdí driftem tak, u nás tak, tak je kooperace. I tak je leštění. To stačí. Mydleně barana. Tak, mydleně barana. I kooperace je tak. Tak je kooperace. Takže právě si koukáš na česko-polskou kooperaci dvou magorů, co si v Japonsku koupili auta. Nevědom nic o tím. A nevědom nic o tím. Budou jezdit. To je důležité. To je nejvážnější. Takže zítra se můžete těšit, protože jedeme zatím jenom na school kurz. Tak. Se učit. A zkusíme nějaké dveře, ne, dát? Napevno, učíme. OK, pěkně. Mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau! Kamo! Tohle byly moje první jízdy, kamo, v životě tady! Piče! Já to nechápu! Ty moc ať jezdit, tady na zeď, na kterou nás cíluješ, ve 130.